Vám svůj pokoj dám, vám ho zanechám, šalom, šalom, šalom. Ne jako svět dávám, svůj pokoj dám, šalom, šalom, šalom. Prosím vás, abyste postali ke čtení textu z Bible. Budu číst žalm 101. Davidův žalm. O milosrdenství a soudu chci zpívat. Tobě, Hospodine, prospěvovat žalmy. Obezřetně půjdu bezúhonou cestou. Kdy už ke mně přijdeš? Budu žít v bezúhonosti srdce ve svém domě. Nebude mi vzorem, co ničemník páchá. Nenávidím, co dělají odpadlíci. Nepropadnu tomu. Ať mi je vzdálena neupřímnost srdce. Nechci mít nic se zlem. Kdo pomlouvá bližního, toho umlčím. Kdo má pyšné oči a naduté srdce, toho nestrpím. Vyhlédnu si v zemi věrné lidi, aby se mnou přebývali. Kdo jde bezúhonou cestou, ten bude v mých službách. Nesmí přebývat v mém domě, kdo záludně jedná. Kdo proradně mluví, na oči mi nesmí. Každé ráno budu umlčovat všechny své volníky v zemi. A tak vymítím z Hospodinova města všechny pachatele ničemností. Milé sestry, milí bratři, vážení hosté dnešní bohoslužby, určitě pokládáme za velkou přednost, že jsme se mohli shromáždit u Božího slova,
A já bych chtěl také pozdravit další naše členy, kteří jsou nemocní a psali mi, že se žel nebudou moci dostavit na bohoslužbu, ale pokud budou trošku moci, nebudou-li mít vysoké horečky a podobně, tak že s námi budou propojeni. Takže i vy jste srdečně pozdraveni. Základní text dnešního našeho společného promýšlení Božího slova bude z Evangelia. Z Evangelia Matoušova z 5. kapitoly a tam čtu od 33. po 37. verš. Matoušovo Evangelium 5. kapitola od 33. verše. Dále jste slyšeli, že bylo řečeno otcům, nebudeš přísahat křivě, ale splníš Hospodinu přísahy své. Já však vám pravím, abyste nepřísahali vůbec, ani při nebi, protože nebe je trůn Boží, ani při zemi, protože země je pod doš jeho nohou, ani při Jeruzalému, protože je to město velikého krále. Ani při své hlavě nepřísahej, protože nemůžeš způsobit, aby ti jediný vlas zbělel nebo zčernal. Vaše slovo buď ano, ano, ne, ne. Co je nad to, je ze zlého. Jedny známé, podotýkám relativně snad, relativně seriózní newyorské noviny, dělali nedávno průzkum mezi svými čtenáři. Chtěli totiž zjistit, jak přemýšlejí a jak jsou ti jejich čtenáři poctiví a čestní. Následně s předstíraným nadšením tyto noviny psali o tom, že jen 21% čtenářů by bylo ochotno se vzdát svého životního partnera kvůli penězům a pouhých 38% mužů by souhlasilo s tím, že by si jejich manželka vydělávala jako prostitutka a tímhle způsobem přispívala do rodinného rozpočtu. Gratulujeme, jásali redaktoři novin. Věděli jsme to, ale teď je to černé na bílém. Je to potvrzeno. Vy, čtenáři našeho časopisu, jste slušní a důvěryhodní lidé. Zodpovědní občané New Yorku. Redaktoři časopisu by patrně měli dodat, až na to, že někteří z vás jsou potenciální pasáci, a peníze milují více než své manželky či manžely. Ano, realita je taková, že žijeme ve světě, kdy je docela obtížné někomu a něčemu vůbec věřit. Čestnost, poctivost, pravdomluvnost, pravdivost jako taková, to jsou opravdu snad ty nejvzácnější vlastnosti. I proto, že takových lidí, kteří tyto hodnoty stále ještě ctí, není mnoho. Většina kriminálních činů souvisí především s nepoctivostí, loupeže, defraudace, krádeže. Ovšem pozor, nepoctivost se neomezuje pouze do oblasti zločinu. Ve veřejnosti převládá pocit, že už ani kdysi důvěryhodným institucím, ať už státním nebo třeba i humanitárně orientovaným, nelze věřit, a to nejenom v České republice, nikde. Dané slovo neplatí. Lhaní politiků už bereme jako prakticky normální, proto jim příliš nebo vůbec nevěříme a v žebříčku prestiže zaměstnání jsou politici na posledních příčkách, leckdy za uklízečkami, kterých si mnozí váží více než předsedy vlády, nebo dokonce více než prezidenta země. To jsou skutečné paradoxy dnešní doby. Když například George Bush starší ve své volební kampani sliboval, že, a to bylo pro Američany velice významné, že nezvýší daně a podtrhl tenhle ten svůj ještě takový ten libivý slib, předvolební slib, památnou větou a přímo ho vidím, média, noviny otiskly taky tu jeho pózu, tu ruku takovou zvednutou, pamatujte na má slova, daně nezvýším.
během následujícího volebního období, když mě zvolíte, garantuju to. Slib nedodržel a zákon o zvýšení daní podepsal bez okolků. Tudíž obecná nepoctivost nutí právníky, aby sepisovali velmi složité smlouvy, které by slibujícím znemožnili vykroutit se ze svých slibů. Nicméně lidé příliš nedůvěřují ani právníkům. I jejich nepoctivost a účelovost jednání, hnaná touhou po zisku, se stala terčem kritiky a také mnoha vtipů. Jedno z takových vtipných, ale zároveň smutných vyjádření říká, že svědomí je to, co právník odkládá od pondělí do pátku a k čemu se vrací zase až o víkendu. Co se týká novin, na přesnost a ověřenost zpráv ze strany redaktorů dnes spoléhá opravdu jenom málo kdo. Novinám jde spíše o rychlost podané zprávy a o s tím související zvýšený prodej a především o zisk, než o přesnost a pravdu. Docela závažné je konstatování mnohých šéfredaktorů, že vlastně pravdu mnoho čtenářů jejich novin ani vlastně slyšet nechce. Spíše nějaké drama, něco čtivého, u čeho se člověk odreaguje, nějakou zajímavost, hlavně příběh, byť je smyšlený a málo komu vadí, že ten příběh někoho konkrétního, koho se týká, že ho výrazně také třeba může poškodit, to nikoho nezajímá. Proto je známý slogan, že novinám můžete věřit jenom datum. Realitní makléři také nemají kdo ví jakou pověst a když si chcete koupit auto v bazaru, předem tam jdete s tím, že budete podvedeni. Takže děláte různá opatření, máte 3 automechaniky okolo sebe nebo i víc a ať to vyzkoušej, že je jasné, že ten tachometr bude přetočený, je jasné, že to auto bude bourané, i když deklarují, že nikoliv. V uměleckém prostředí to také není o mnoho jiné. Úspěšnost CD je obvykle přeháněna. Skutečným problémem je, že nedůvěra proniká do mezilidských vztahů. To je problém. Lidé si nevěří, nevěříme si. Tohle vše jmenované samozřejmě není jenom fenoménem dnešní doby. V době Ježíšově to nebylo lepší a do té neblahé situace vzájemné nedůvěry, nepravd a polopravd, říká Ježíš to, co jsme četli v Matoušově evangeliu v 5. kapitole. Dovolím si některé verše ještě zopakovat. Dále jste slyšeli, že bylo řečeno otcům, nebudeš přísahat křivě, ale splníš Hospodinu přísahy své. Já však vám pravím, abyste nepřísahali vůbec. Vaše slovo buď ano, ano, ne, ne. Co je nad to, je ze zlého. V židovstvu Ježíšovy doby a v Orientě obecně se přísahy užívalo velmi hojně. Přitom zdaleka nešlo pouze o přísahy v souvislosti s nějakými soudními procesy. Záměr, tedy proč se přísahalo, byl obvykle dvojí. Buď se člověk přísahou k něčemu zavazuje, něco slibuje, anebo ten druhý případ, přísahou bylo stvrzeno, že člověk mluví pravdu, zvláště když nemohl tu svou pravdu doložit svědectvím někoho jiného nezávislého. V obou variantách přísahy se jako ručitel vzýval Hospodin. Přísahalo se velmi lehkovážně, proto Ježíš vystupuje proti přísaze tak radikálně. Tím sice fakticky neruší ustanovení starého zákona o přísaze, která tam najdeme, ale spíše to ustanovení vyostřuje a také vede v tomto směru k uvážlivému jednání.
Nakonec i v duchu starozákonních ustanovení jsou velmi praktická a použitelná i dnes. Proto si některá ta ustanovení přečteme, stojí určitě za to. Vezměme si z těchto textů příklad, ale hlavně užívejme je v praxi, bude nám lépe. Takže to první místo, které budu číst, je z 3. Mojžíšovi, z 19. kapitoly, 3. Mojžíšova 19. kapitola, verše 11. a 12. Nebudete krást ani obelhávat a podvádět svého bližního. Nebudete křivě přísahat v mém jménu, sice znesvětíš jméno svého Boha. Já jsem Hospodin. Další ten text je ze 4. Mojžíšovi 30. kapitoly, 4. Mojžíšova 30. kapitola, verše 2. a 3. Mojžíš promluvil k představitelům pokolení Izraelců. Hospodin přikázal tuto věc. Když učiníš slib Hospodinu, když ho učiní muž nebo složí přísahu, že na sebe vezme nějaký závazek, nezruší své slovo, splní vše, co vlastními ústy pronesl. Pak pojďme ještě do 5. Mojžíšovi 23. kapitoly. 5. Mojžíšova 23. kapitola od 22. verše. Když se Hospodinu svému Bohu zavážeš slibem, neotálej ho splnit, neboť Hospodin tvůj Bůh to bude určitě od tebe vyžadovat a byl by na tobě hřích. Když se zdržíš slibování, nebude na tobě hřích. Budeš bedlivě dodržovat to, co vyskly tvoje rty a co jsi dobrovolně slíbil Hospodinu svému Bohu, k čemu ses svými ústy zavázal. A dovolte mi ještě poslední text knihy Kazatel. Takže kniha Kazatel, 5. kapitola a tam od 3. verše. Kazatel, 5. kapitola, 3. až 5. verš. Ty, když se zavážeš Bohu slibem, splni jej bez meškání, neboť v hlupácích nemá Bůh zalíbení. Co slíbíš, to splň. Lépe je, když neslibuješ, než když slíbíš a nesplníš. Nedovol svým ústům, aby svedla ke hříchu tvé tělo. Neříkej před Božím poslem, to byl omyl. Proč se má Bůh rozlítit pro to, co jsi řekl, a zničit dílo tvých rukou? Závažné texty. Ježíš chce svým přístupem k pravdivosti našich vyjádření, ale také k pravdivosti našich činů, chce vlastně v podstatě tím, co vyjadřuje v Matoušově evangeliu v 5. kapitole, chce zabránit chaosu, který vzniká, když si lidé navzájem nemohou věřit. A to je velmi, velmi důležité. Nebo ještě jinak? Biblické zákony týkající se pravdivosti našich slov a činů vlastně vyvěrají z touhy Boha, který nás miluje, vytvořit společnost, ve které by byla radost žít. Potom Pán Bůh touží vytvořit společnost, ve které by byla radost žít. Proto dává tato ustanovení. Respektování Ježíšova pravidla o přísaze a jeho zdůrazňování, že naše slovo má být buď ano, anebo ne, vede k tomu, aby si navzájem a plně mohli důvěřovat manželé, sousedé, obchodní partneři, zaměstnanci svým zaměstnavatelům a obráceně a tak dále. Už farizeové doby Ježíšovi rozdělovali velmi nesprávně závazky na ty, které bylo nutné splnit. To byly ty, kdy se bral Hospodin vlastně a jeho jméno do úst, kde ovšem Hospodinovo jméno nebylo při tom slibu vzýváno, slíbený závazek nebylo třeba brát až tak vážně. Takže sláva, úleva,
podařilo se najít zadní vrátka, nouzový únikový východ ze striktních závazků starého zákona. Ne všechno je třeba brát až tak vážně. Byl to sofistikovaný, propracovaný systém, jak obejít Boží zákon a pravidla. A proto se ve společnosti moc dobře a radostně nežilo a nežije až do dnes. Základní myšlenkou bylo, že bylo-li užito Hospodinova jména, stal se Bůh součástí toho slibu, smlouvy, dohody a tak dále. A to se pak muselo opravdu striktně dodržet. Pokud Hospodin nebyl součástí dané smlouvy, neměl s ní takzvaně nic společného a smlouva se klidně mohla porušit. V principu to byla veřejná deklarace možnosti lhát a tato ustanovení tehdejší náboženské elity Izraele umožňovala lidem beztrestně a bez ztráty čestnosti svého jména se ze slibů zkrátka jednoduše vyvázat. Bez jakýchkoliv následků. Proto Ježíš tento systém přísah napadá tak striktně a tak radikálně. Chce říci, že vůbec nezáleží na tom, jestli do svých přísah zapojujeme Boha nebo ne. On je totiž podle Krista a podle Božího slova přece vždycky přítomen. On je vždycky přítomen u každého našeho slova, u každé smlouvy, dohody, přísahy. Boha z našich transakcí zkrátka nelze vyloučit. Matoušovo evangelium, 23. kapitola. Matouš, 23. kapitola, od verše 16. Matouš 23, 16 až 22. Běda vám, slepí vůdcové, říkáte, kdo by přísahal při chrámu, nic to neznamená. Ale kdo by přísahal při chrámovém zlatu, je vázán. Blázni a slepci, co je větší, zlato nebo chrám, který to zlato posvěcuje? Nebo kdo by přísahal při oltáři, nic to neznamená, ale kdo by přísahal při oběti, na něm je vázán. Slepci, co je větší, oběť nebo oltář, který tu oběť posvěcuje? Kdo tedy přísahá při oltáři, přísahá při něm a při všem, co na něm leží. A kdo přísahá při chrámu, přísahá při něm a při tom, kdo v něm přebývá. Kdo přísahá při nebi, přísahá při trůnu Božím a při tom, který na něm sedí. Totiž podle rabínů byly závazné a museli se dodržovat přísahy směrem k Jeruzalému, ale nikoliv při Jeruzalému, jako by to nebylo skoro jedno a totéž. Zkrátka, Ježíš vyjadřuje, že naše slova a život nelze rozdělit na dvě části, tedy na tu, v níž Bůh je, a na tu, ve které není a kde si můžeme dělat beztrestně a bez hořkých následků, co chceme. Neměli bychom mluvit jedním jazykem ve sboru, v církvi a jiným doma anebo v práci. Boha se týká vše, co říkáme a co děláme. Matouš 5, 37. Vaše slovo buď ano, ano, ne, ne, co je nad, to je ze zlého. A v téhle souvislosti se ještě můžeme podívat do Jakubovy epištoly, do 5. kapitoly a tam do verše 12. List Jakubův, 5. kapitola, verš 12. Především nepřísahejte, bratři moji, ani při nebi, ani při zemi, ani při ničem jiném,
Vaše ano, ať je vždy ano, a ne, ať je ne, abyste nepropadli soudu. Ano tedy musí být ano, ne musí být ne. Ježíš tedy ruší všechny skulinky v těch ustanoveních rabínů, které by umožňovaly neříkat pravdu. Máme být lidmi, jejichž slovo platí. Jako křesťané jsme povoláni k tomu, abychom byli jiní, než je většinová společnost, ve které žijeme. Není to snadné. Může nám to a jistě způsobí někdy i nemalé problémy. Ale jít cestou pravdy znamená, že následujeme toho, který je pravdou, s velkým písmenem P na začátku. Jak říká Ježíš, a jak jsme si tady už i jindy rozebírali, naše spravedlnost má přece o mnoho přesahovat spravedlnost zákoníků a farizeů. To je přece jeho požadavek. Jsme přece pověřeni, abychom byli solí a světlem tam, kde žijeme. Svá slova a sliby podle Krista nemusíme podpírat autoritou přísah při Bohu nebo při všem možném jiném. Máme mluvit pravdu vždy. To bude mít vliv na zlepšení nejenom našich vzájemných vztahů, ale budeme se i sami cítit dobře. Tam, kde si lidé věří, se na sebe také mohou spolehnout. A to směřuje k tomu božímu ideálu, který už jsem před okamžikem vyjádřil, a sice vytvořit společnost, ve které je radost žít. Tak ať je tomu tak v našich rodinách, v církvi, se sousedy a v práci, je-li to možné. Nepravda, polopravda, manipulace druhými lidmi, to je podle Krista od zlého, neboli od toho, kdo je otcem lži a v pravdě nikdy nestál. A tím je ďábel. Právě si připomínáme 70. výročí holokaustu a tak mě dovolte citovat výrok Dietricha Bonhoeffera, který se svou pravdivostí stavěl proti Hitlerovi a za to těsně před koncem války, jak je všeobecně známo, zaplatil životem. Cituji. Pouze ti, kdo následují Ježíše a lnou k němu, žijí v naprosté pravdivosti. Takoví lidé nemají před svým pánem co skrývat. Naprostá pravdivost je možná pouze tam, kde byl hřích odhalen a odpuštěn Ježíšem. Kříž je Boží pravda o nás. Proto je jedinou mocí, jež nás může učinit pravdivými. Známe-li kříž, přestáváme se pravdy bát. Nepotřebujeme stvrzovat svá slova přísahou, protože žijeme v dokonalé Boží pravdě. Člověk nemůže být pravdivý vůči Ježíšovi, aniž by byl rovněž pravdivý vůči lidem. Nepravdivost ničí obecenství, ale pravda trhá falešné obecenství na kusy a vytváří skutečné bratrství. Potud výrok. Mnoho trápení je způsobeno právě naší nepravdivostí a jejími důsledky. Jak bude zpíváno v následující písni, často se nacházíme jakoby ve stínu nebo dokonce ve tmě. Bůh o tom všem ví, Bůh ví o každém z nás a jak bude za okamžik zpíváno, každému z nás nabízí východisko, každému z nás nabízí vítězství. Amen.
můj Pán o mně ví, v každé chvíli to cítím. Dokázal mi tolikrát, že mě má velmi rád můj Pán. Můj Pán, můj Pán. Můj Pán o mně ví, slovem svým odpovídá. Když jemu dám se do rukou, pak vím to nejlepší, že rád mi dá. Můj Pán o mně ví, každou tmu zahání. Bez něj život je jak stín, jsem šťastná pouze s ním, s Pánem mým, jen s ním, s Pánem mým. Modleme se. Pane Ježíši Kriste, modlíme se k tobě, který jsi pravdou. Vždycky jsi říkal lidem pravdu a nechal si ji také zapsat do evangelií, do svého slova, do Starého a Nového zákona. Děkujeme, že součástí tvé pravdy je také výzva nám lidem, kteří potřebujeme slyšet a znovu promýšlet v kontextu našich osobních životů a tam, kde žijeme, a sice, že máme být pravdiví, že máme mluvit pravdu, že naše ano má být ano a když řekneme ne, znamená to ne. Pane, vyznáváme, že žijeme ve společnosti a my jsme ta společnost, která si vzájemně nedůvěřuje právě proto, že jsme nepravdiví ve svých slovech a také i ve svých činech, ve svých vyznáních. A to způsobuje, že se nám nežije zrovna kdo ví jak dobře. A ty chceš, Pane, opak, proto ty tvé výzvy. Těžko to můžeme očekávat od celého světa. Ale, Pane, vyznávám, že očekávám od sebe. A nechci to každý z nás řekne, že budu mluvit pravdu a že budu pravdivý a čestný ve svém životě. Neboť to je tvá vůle, ale, Pane Bože, zároveň také vyznáváme, že tohodle slibu, závazku, nejsme schopni jen tak lehce dostát. Mnohdy se nám jeví, že neříct celou pravdu nebo dokonce lhát je výhodné. A tak to narušuje naše vztahy nejenom v rodinách, ale také i na pracovištích mezi sousedy v celé společnosti. Chraň nás, Pane, prosím, před tímhle zlým. A dávej nám sílu a svého ducha, abychom pravdivými lidmi byli, aby se obnovila vzájemná důvěra a abychom se jeden na druhého mohli spolehnout a mít se rádi. Amen.